Ano! Kdy jsme se to my dva viděli spolu naposled? Ten dvě máte, Ferdinande. Prosím. Měl bych pro vás totiž nabídku. Máte na tu funkci nejlepší kvalifikaci. Víte o nás nejvíc. Zažil jste o nás nejvíc. Svítí vám do očí ostré světlo a my vám pokládáme otázky. Takže jste nás porazil! Kdybychom totiž porazili vás, sedíte teď zase u nás v Bartolomějské nebo na Ruzině.